Milí rodiče, ještě jednou na nějakou dobu naposledy bych se zastavila u sexuální výchovy, zvláště té pro nejmenší. Protože se nám objevila u toho našeho krásného animovaného videa s Spermie s vajíčkem reakce, že si myslí, že tohle téma není pro předškolní děti vhodné. Proč jsem se rozhodla tu knížku sepsat? Nejenom proto, že jsem viděla, že není vhodný obrázek jako pomocník rodiče v této problematice. Bylo to po našich hovorech s pětiletým synem. Ale hlavně, protože já sama jsem tím tématem jako dítě v předškolním věku prošla a sama moc dobře vím, jak mě to strašně moc zajímalo. Tohle je konkrétně ta moje knížka, kde sice nebyly obrázky, ale gramofonové desky a já ty příběhy strašně ráda poslouchala. A tuto předškolní sexuální výchovu jsem dostala od rodičů ročník 1929 a 1931. Chcete mi opravdu říci, že rodiče, kteří zažili ještě jako náctiletí druhou světovou válku, byli progresivnější než ti stávající. Tak to pak vidíte, jak si dané téma zpracovalo ono pětileté dítě, se kterým byl veden rozhovor a zaznamenám knížce, jak děti přicházejí na svět. A ještě jeden mýtus bych chtěla vyvrátit. Někteří rodiče tam píší, že pokud se dítě s tímto tématem setká v předškolním věku a uvidí všechny ty obrázky, které jsme tady umístili do té knížky, tak to ještě začne zkoušet. Opět vás vyvedu z tohoto omylu. Víte, že jsem tuto předškolní sexuální výchovu sama absolvovala. Nejenom, že ten vážný vztah jsem započala až ve 20 letech, ale s tím pánem jsem dodnes, již přes 30 let. Někdy je to teda s ním obtížné, ale mám ho opravdu ráda. Takže tolik ještě k sexuální výchově pro nejmenší. Určitě se nemusíte tohoto tématu u dětí obávat. Naschledanou.